Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Dejmos a já tady pro vás mám vyhlášení Facebookové soutěže o náramek. Chci to takhle natočit jako video, abyste viděli, že to bylo spravedlivě vybráno a tak dále. Takže máme tady celkem 56 komentářů a zároveň tady nějakých 57 lajků a další. Takže uvidíme, ověříme si, vylosujeme některý z komentářů, je jich tam 56. Potom se koukneme, jestli ten člověk ulajkoval stránku, což byly vlastně jediný dva parametry, které jste museli splnit lajkovat fotku a napsat komentář, jaký z těchto čtyřech náramků byste chtěli. Takže mám tady stránku random.org, kde si tady napíšeme minimum 1, maximum 56. Takže trom to to číslo 36, takže jdeme spolu počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,

takže ten si přeje šedivý náramek s fialovým nápisem, takže já ti gratuluju, Denisy, prosím kontaktuj mě do zpráv na Facebooku a tam se už nějakým způsobem domluvíme, jakým způsobem ti náramek doručím. Tak se mějte krásně a sledujte na Facebooku, bude brzo další soutěž o náramek Deimos Gaming. Ahoj!